Ahoj, já jsem Maki a vítám se dalšího videjka. Dneska tady mám pokračování našeho Cheese Tycoonu a vlastně já jsem teďka tady nějakou 15 minut řekněme, tak jsem tady hrála, vydělávala jsem, nebo respektive jsem jenom sbírala peníze. Respektive jsem spíš jenom prodávala naše síry, které jsme vydělali, které jsou tady radioaktivní, barevný, smradlavý, cokoliv jinýho. A co si budem naposledy, když jsem tady vlastně to ukončovala, tak to strašně zbytek, strašně moc hodně stál. Takže jsem se pokusila vydělat nějakých 30 milionů, tak budu doufat, že za to něco koupím. Můžeme se všimnout, že mám skoro 78% hotových, takže už nám chybí méně než 30, skoro jenom 20%, což bych jako ráda to chtěla dohrát. Samozřejmě jsou tam částky, které jsou fakt drahý, takže koupím nejdražší věc, což jsou dropry, protože z toho vlastně pak vyděláváme sakra. Ten je ale obří. O, on dává 3. Teď to se vyplatilo, takže dostáváme z toho 6 tisíc. OK, jo, dokonce, jo, ještě na druhé straně, jasný, OK. Tady máme další nějaký za 12 milionů, můžete si všimnout, a mých 30 milionů mizí jako mrknutím okem, takže je to jako hodně rychlé pryč. Očividně tady window fakt kupovat nebudu. Zkusíme tady spíš koupit další konvery, protože potřebujeme víc peněz. Tipuju, že budu mít 6 milionů a jsme high. Za milion to koupíme. Něco, co je 12 tisíc. Tak to bylo dobrý, jo. Ale vidíte, tohle bychom mohli koupit tady, ať nám sem tady jako netáhne, že jo. Zároveň tady projdu dobře, jako vem tady i lavičku. Tady už mám jako taky jako maličkosti, takže tady asi prostě tohle stejně musím koupit, jo. Takže prostě se zbavíme těch milionů, který máme a koupíme, nebo respektive si zase pro ně dojdeme, prodáme to, co máme, na co máme takhle, na co máme. Koupíme tady úplně všechno, ať už tady nemusím nic kupovat, už jenom 70 milionů, prosím, se zbláznili, ne? Jo, hlavně, že stromy tady jsou, stromy. Ale nechápu, proč tady jsou. Prodáme tady rovnou tohleto a já to vezmu vlastně touhletou stranou a koupíme a zároveň prodáme to, co tady máme po cestě, aby jsme se toho zbavili. Řekla bych, že to bude i taky jako kratší videjko, protože teď už fakt musím jenom šetřit a už to není toho tolik, abych měla jako co komentovat, takže já budu ráda, když to stihnu do 15 minut, nebo řekněme, že videjko bude mít tak cca 15 minut a méně, kvůli tomu, že to stejně se stříháme, já to stejně tady budu dát 100% zase půl hodiny. Upřímně už tady tyhle ty dvě autička neprodávám, protože to moc smysl jako nemá, protože nám to vydělává jako řadu tisíců a ty už jako na nic vlastně nevypotřebuju, nebo maximálně na ty stromy, ale taky mi to dá snad jenom 50 tisíc nebo kolik, takže to je fakt zbytečné. 9 milionů, koupíme tady dropper číslo 5, aby jsme měli opět další síry. Ježišpana, tohle to jsou jako jak želé síry nebo něco takového. Teda stojí fakt hodně, ale umíte si představit želé sýr? Já nevím, kdo z vás jako má rád obecně želé. Já ho jako, dobře, jako s ním ho, ale není to jako něco, co bych si jako musela dělat doma, nebo co bych si po každý musela kupovat, nebo tak. Jakože jednou za čas OK, když toho je trochu, budíš, ale ne, že bych to jako jedla úplně kvanta, to rozhodně ne. Na to, že jsem si tady vydělala těch 30 milionů předtím, tak teď už na těch penězích opět stagnuju a jsme na mizině. Jak přišel náš vzestup, tak spát byl ještě horší, protože to bylo jako rychlovka. Stále používám tyhle ty botičky, nic jiného, protože to je asi nejlepší takový chození, že jak jsou tady tyhle ty různý můstky nebo obrubníky, tak prostě autíčko nebo ten skateboard se vůbec jakože nevyplatí. Stále tady máme dokonce i gifty, který zatím stále taky jako nic moc není. Sice jsem tady dostala nějaký gift, který měl jako pár tisíc, bych řekla, jako nebyly to nějak extra obří částky, ale aspoň něco. Čistory, časný. Takže tady už jsme na takovém tom konci, kdy už kupujeme jenom dekorace. Super, jedna policie, ještě druhou policii musíme tady dokoupit, na tu 100% budu mít. Krása, krása. Oho, tady mám ještě jeden konvěr, OK, tak na to si ušetřím asi
teďka, protože by bylo fajn mít další peníze. Jo, to my jsme takhle prodloužili, okej. Okay. Dobře, dropper za 12 milionů, což je dost. A tady toho ještě prodloužíme z této strany. Okej, okay, tak to se celkem těším, až to uvidím. Takže tady koupíme zase takový ty zbytečnosti. Opět nějaká tady dlouhá cesta. Dobře, stromky vezmeme, ať už se jich zbavíme, že jo, ať tady furt nemám tyhle ty naše šipky. Sakra, už nemám peníze, sakra. Opět jsem se pomalu skoro dostala, jo, tak jsem se dostala ke 30 milionům, takže jdu dokoupit ty zbylý dropery, aby jsme toho měli opět víc, jako chvilku, nevím, 5 minut asi to trvalo, než jsem to nazbírala, takže v pohodě, nebylo to nic moc hroznýho, ale co si budem, opět, už jsem na bizině skoro. Je to takový, no, nepraktický, nebudu kecat, je to šíle, jako vážně, 18 milionů mě. No, tak jako, když se to takhle vezmeme, jo, tady dohromady máme 45 a jsem na 60 milionech. Ty vogo, jako, to já kradu nebo co? Ještě k tomu, když mám tady dokoupit tohleto, očividně kradu. Nevím, je to takový to, už jsem se těšila, jo, aspoň konečně teďka zase můžu něco nakoupit. A vlastně nic jsem moc, nic jsem vlastně nenakoupila, tak to je prostě smutný. Je to dost nepraktický, protože už mě upřímně nebaví chodit sem a tam, že to musíte celý obejít, nejlépe dvakrát, abyste něco vydělali jako něco víc. A takový vlastně si připadám teďka jako křiček v kolečku, protože chodím furt kolečka, mám complete 96,8%. Chápu, že ty 3,2% jsou tyhle ty neskuteční částky, které já musím vytrpět. Koupím jeden konvejer a jsem za... Zase na mezině prostě. Sice jo, tohle to dává 18 tisíc, ale mohlo by to být lepší? Možná jo, tohle ten dává jenom jeden za 23 tisíc. Oho, ještě takovou, jak má takovou zvatozář, ne, ale svatozář má. A tak to vypadá celkem jako hezky. Tohle byla poslední moje zeď, která mi chyběla, takže mi už chybí. Jenom teda tady koupit tyhle ty dva dropery, tam nějaký ty vylepšováky a tady... Za 3 miliony ještě teda jedna zeď a zároveň taková ta zíďka ukrasná ještě nahoru, okej. Okay. Tak toho není moc, ale teda budu tady fakt jako vyčkávat asi hodně dlouho, než to našetřím, protože těch 70 milionů mi musí ty vego trvat tak jako nežiné, ale aspoň přes 10 minut samotných těch 70 milionů, jo, nepočítám to okolo. Takže si tady hold počkám, jako nevadí mi to, ale je to takový, no nebudu kecat, koukám tady prostě seriál během toho, jo, že vždycky to přeporu a koukám na seriál a zároveň pak teda tady hraju. Vidíte to, prodala jsem všechny 4 kamiony a máme přes 10 milionů. Není to moc, ale musím dělat více koleček. Takže pro mě to je strašně dlouho, pro vás to je takhle. Mám 80 milionů. Hraju to už půl hodiny. To vy ani nevíte, jo, ale hraju to půl hodiny. Sice peníze, no, mělo by to jít prostě rychlejší, jo. Jdem dokoupit aspoň něco, aby to šlo rychlejší. Upřímně je to utrpení, to kupovat. Utrpení, hrozný. Ale koupím aspoň tyhle ty dva dropery, který prostě si myslím si, že by mi měli trochu ty krasu. To je obří zelený. 28 tisíc, ok, jako je to dost, ale mohlo by to být lepší. 50 000? Proč tady stojí něco tolik opět? Máme všechny sti. Teďka už mi teda chybí 50 milionů. A to prodáme, celkem rychle se to plní už. 50 milionů, 25 milionů a 70. Tak ne, mi chybí jenom 70 a 50. Dvě poslední položky, na které asi budu čekat ty vogo 3 trilionů let, nebo já nevím, jo. Jako je to fakt úmorné tady na to šetřit, čekat cokoliv. Už jsem si dokonce išla pro cashu, jo, protože jsem byla v celku ohledu a no, utrpení tady na to čekat nebudu kecat. Takže tak a já budu v to doufat, že když prodám tohleto, tak aspoň budu mít na polovinu z těch 50 milionů. 7% mi chybí, mám 19 milionů. Ty vole, jak dlouho to tady ještě budu hrát? Extrémně dlouho, ale jsem hrdá na to, že mi chybí poslední dvě položky, abych jakože všechno dokoupila. Teda jsou to hrozný částky, co si budem dohromady 120 milionů. Tady budu čekat ty vole dalších tak 10 minut, ale dám to. Dám to, možná to video bude asi kratší pravděpodobně, protože je fakt, že moc nemluvím, respektive nemám tady jako co komentovat, jenom se tady stěžovat, že to je strašně drahý. Říkali jste si to tak někdy, že to je extrémně drahý a už jste to nehráli, tak teďka jsem momentálně v tomhletom stádiu, že bych to nejradši s tím kopla a vypla. Ale neudělám to.
Já se kousnu a chci to dodělat. A mám žízen, takže si jdu ještě něco propití. Bylo dalších 5 minut, tak jsem zvědavá, kolik jsme tam dělali. 74 milionů. Pane, mám na jednu věc. Ohledně statistik, tak už to hraju hodinu 10 skoro. To je hrozný. A mám 99,6% hotovej. Takže blížíme se jistě, ale pomalu, ale jistě do cíle. A už aby to bylo. Mám tady poslední kamion, který musím prodat a dojít se pro peníze a rovnou koupit věc za 50 milionů. A jsem zvědavá, co to je, protože už si to nepamatuju. Ale už to chci mít za sebou. Takže máme přes 70 milionů. Kousek přes 70 milionů. Dojdeme tam a mělo by to být teoreticky všechno, co jsem potřebovala koupit. Teda doufám v to. Jestli se tam ještě objeví něco, tyjo, tak mi pleskne. A vidím to před sebou. Jdeme to pořídit. A prosím. Goldová postava se sýrem. Já jsem šla koupit sochu. Nejlépe utracených 50 milionů. Tím pádem bych měla mít úplně všechno complete 100%. Jako musí se nechat, že ten komplex je fakt jako obří, protože já tam zkusím dojít a oddálit to, protože jakože fakt je obří. Máme tady tři úplně obří takový obří baráky prostě, který, sakra, nechápu, proč tam jsou ty lavičky, jo. Jak jsme začínali úplně na začátku s těma malinkýma autíčkama, tak jako myslím si, že jsme to zvládli krásně. Jsem na sebe pyšná, že jsem to dohrála. Doufám, že když jste si to zahráli minule nebo teďka, tak to dohrajte taky, zkuste to. Teda bude to trvat přes hodinu, ale zvládnete to. Já si to jdu očkrnout, že už dohrát nemusím to nikdy zapnout. My se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus.